Tak dobrý den, jak jste již slyšeli, já jsem Hana Prchalová z Výzkumného ústavu vodohospodářského a budu vám vlastně říkat o jedné části našeho projektu pro technologickou agenturu Centrum Voda, který se, to Centrum Voda, to je jenom naše zkratka, celkový název je vodní systémy a vodní hospodářství v České republice v podmínkách klimatické změny. Je to veliký projekt a já budu vlastně vyprávět jenom o ohraničené části z toho a vzhledem k tomu, že ten projekt stále probíhá, tak jenom vlastně o kousku už potom těch prvních výstupů. Ten projekt se člení na 7 částí, říkáme jim pracovní balíčky, a tohle se bude zabývat 2 pracovními balíčky, které jsou zaměřeny na určování významnosti zdrojů znečištění vody pro vybrané ukazatele a způsoby hodnocení efektivnosti již navržených a realizovaných opatření. Hlavně tu druhou část jsem vybrala jako ukázku jednak proto, že tam jsme nějakým způsobem pokročili a jednak proto, že jsem chvíli i vlastně pracovala v ceně, tak vím, že indikátory a tahle problematika je pro pracovníky ceny zajímavá. A konec konců nejen pro ně je to zajímavé právě i na evropském měřítku. Pardon, ještě jsem tam předběhla. Je tam spousta spolupracujících institucí, hlavně je to ČVUT, ČHMU, potom je to Výzkumný ústav okrasného zahradnictví Silvy Taruky a spolupracuje s námi i Výzkumný ústav rostlinné výroby. Nebudu tady vyprávět všechna jména těch spolupracujících odborníků, to by se to zbytečně protahovalo, takže když by někdo se cítil dotčen, tak se dopředu omlouvám. No a začnu vlastně tou částí 6, která se týká vlastně identifikace zdrojů původu a množství znečištění ve vodě. Ta druhá část, to je to hodnocení významu. Řešení vlastně začalo probíhat v roce 2020, samozřejmě s určitými zdrženími a problémy, které způsobila covidová pandemie. Nicméně pokračujeme relativně zdárně a v roce 2024 by měly být vlastně ty nejdůležitější výstupy už hotové. A tyhle dva balíčky mám jednak proto, že spolupracuji s kolegyní, která tady potom bude mít další prezentaci, a jednak, že jsou spolu velmi úzce propojené. Ten první, ta VP6, se zabývá vlastně těmi zdroji znečištění na konkrétním pilotním povodí, kde probíhá vlastně i monitoring, a ta druhá část se snaží vlastně už to celé aplikovat, samozřejmě s nutným zjednodušením na celou Českou republiku. A oba dva vlastně balíčky jsou zaměřeny na stav vodních útvarů a na plány povodí, což je vlastně podle rámcové směrnice o vodě, kterou plníme stejně jako ostatní státy Evropské unie. Takže k té 6, identifikace zdrojů, to já proběhnu velmi rychle. V podstatě se tam hlavně zabýváme některými ukazateli, polyaromatickými uhlovodíky, kovy, tedy jenom vybranými kovy, tady je máte i napsané, dusík, fosfor a pesticidy. A sice se zabýváme všechny zdroji znečištění, ale nejvíc nás zajímá ta část, která se nejhůř vlastně odhaduje a kvantifikuje, to jsou plošné zdroje znečištění. V tomto případě je to hnojení, užívání prostředků na ochranu rostlin v zemědělství, erozní smyv, atmosférickou depozici plus vlastně odtok z urbanizovaných ploch, včetně té části, která je také velmi důležitá a hůř prozkoumaná, to je vlastně, co odchází z takzvaných odlehčovacích komor čistíren městských odpadních vod. A cílem úkolu
je určit významné vlivy, to je takové, které pravděpodobně způsobují nedosažení dobrého stavu v tom pilotním území, a pokud to bude možné, tak je kvantifikovat, protože spousta těch ukazatelů je z různých zdrojů, ale ne všechny bývají stejně významné. Takže hlavně tam byl výběr pilotního území, jeho charakterizace, návrh vlastního monitoringu, který probíhal loni a probíhá ještě letos. To je v povodí Vírovky. Máme tam také biomonitoring, který zjišťuje obsahy kovů a polyaromatických uhlovodíků v mechu a humusu. To je důležité právě kvůli odhadu toho vnosu z atmosférické depozice. Potom monitoring urbanizovaného území v Pečkách, modelování erozního smyvu v pilotním území. Ačkoliv tohle probíhá vlastně v jiných pilotních územích, tak v té šestce bude potřeba ty výsledky převést na to vybrané pilotní území na Vírovce. Takže tam bude už první takové zjednodušení a přenesení těch principů a těch výsledků. Pak tam máme hodně dat o zemědělském hospodaření a takzvaný fingerprinting. To je v podstatě postup, při kterém se z monitoringu různých látek dá určit podle jejich podílu a výskytu vlastně z jakých zdrojů pochází a odhadovat právě lépe, kde se tam vzali. Tady jsem dala jako příklad výstupu. Nechali jsme si od Výzkumného ústavu rostlinné výroby zpracovat model na té Vírovce, kde je největší riziko vyplavování dusíku ze zemědělství na základě údajů, jaké plodiny se kde pěstují. To je ta část vlevo. Jaký je tam půdní druh? A potom půdy podle zrnitosti. A tady už je riziko vyplavení. V podstatě ty nejtmavší červené části jsou, kde jako by mělo být největší riziko. Zároveň jsme to i ovzorkovali v zimě a na začátku jara a skutečně se potvrdil tady tenhle ten výsledek toho modelu, že tam jsou vlastně největší vyplavování toho dusíku. No a teď už přicházím k té druhé části, která se týká hodnocení významu na efektivnosti opatření ke zlepšení stavu hlavně v povrchových vodních útvarů, ale nejen jich, mám tam i podzemní. To je totiž u nás takové trošku přehlížené téma, protože třeba Fond životního prostředí dává hodně peněz hlavně na postavení a intenzifikaci čistíren městských odpadních vod a samozřejmě vede velmi rozsáhlý přehled o tom, kolik čistíren bylo postaveno a intenzifikováno, kolika vlastně, jaká čísla těch obyvatel se to dotklo, ale už hůř v podstatě se zjišťuje, co to udělalo s vodou. On totiž po těch 90. letech, kdy proběhlo největší vlastně odstraňování těch velkých zdrojů, už ten pokrok není tak dobře viditelný a to, co my řešíme, to je ten stav vodních útvarů, už není prostě dostatečně podrobný. Takže my v podstatě se snažíme ověřit a zpodrobnit ty významné vlivy, které byly vlastně v té šestce a aplikovat výsledky z té šestky na celou republiku, jak už jsem říkala, a zpracovat metodiku právě na zjišťování odezvu stavu vod, což souvisí samozřejmě s efektivitou navrhovaných a realizovaných opatření. Takže k tomu jsme potřebovali shromáždit data z plánů povodí, které zpracovávají vlastně podniky povodí, plus teda my jsme se podíleli na národních plánech, které to potom shrnují, data o zemědělském hospodaření pro celou Českou republiku,
Důležitá je aplikace výsledků hodnocení atmosférické depozice, erozního modelu a urbanizovaného území. Přirozené pozadí kovů je pro nás také důležité, protože nás zajímá pouze důsledek vlastně lidské činnosti, nikoli v to, co v přírodě je už vlastně přirozeně. No a v podstatě ten postup hodnocení koncentrací znečišťujících látek pro zjištění pokroku vám ještě za chvíli velmi rychle ukážu. A poslední ještě je tam sestavení modelu pilotního povodí jako podklad pro hodnocení efektivity opatření, které se hlavně týkají zemědělství, protože to je jedno jako vlastně z velmi významných zdrojů znečištění a zároveň na erozi, která také v tomhle tom funguje. Jak jsem se už zmiňovala, ty vlastní výsledky vyhodnocení stavu nejsou dostatečně podrobné, aby v podstatě tam byly vidět změny. Já jsem svého času jako trochu žertovala, když jsem dávala výsledky z různých období a nabádala jsem posluchače, najděte 5 rozdílů. Ale to není tím, že by se tam nic nedělo, ale že se to prostě schová v tom množství vlastně ukazatelů, které se hodnotí. Zároveň nejde použít výsledky hodnocení stavu pro jednotlivé ukazatele, protože se vlastně postupy, monitoring a často i limity v té době měnily. A je nutno navrhnout takové postupy, které by šlo udělat pro všech zhruba 1100 vodních útvarů v České republice, a to nějakým hromadným zpracováním dat a zároveň, aby to ještě něco říkalo, což je velmi složitá záležitost. No a musíme zvážit, které ukazatele budou vlastně nejvýstižnější pro různé typy zdrojů znečištění, jako jsou právě třeba čistírny městských odpadních vod, hnojení a tak dále. Jak jsem říkala, práce stále probíhají, něco už máme k dispozici, ale rozhodně to nejsou jako konečné výsledky. Já vám tady ukážu kousek vlastně, který se týká povrchových vod BSK5, tedy biologická spotřeba kyslíku. To je takový oblíbený indikátor organického znečištění a dusičnanů, respektive dusičnanového dusíku a v podzemních vodách pesticidů. Ty postupy se liší prostě podle toho, kolik dat máme vlastně za rok, podle podílu dat podmezí stanovitelnosti, takže třeba pro ty pesticidy vypadají úplně jinak než pro to BSK. A k dispozici zatím máme data v povrchových vodách od roku 2010 do roku 2018 a pro podzemní vody od roku 2013-18, tam bychom sice mohli mít i nějaká data z dřívějška, ale vzhledem k tomu, že se hodně změnily meze stanovitelnosti, tak tam je moc nepoužíváme. A doufáme, že časem získáme ještě poslední tříletí, protože to by nám lépe ukázalo, jestli se tam něco opravdu děje nebo ne. Takže u těch povrchových vod tam máme 12 měření za rok většinou a pro BSK dusičnany skoro žádná data nejsou podmezí stanovitelnosti. A ty výsledky se často liší podle sezóny, léto, zima. A my tam používáme dva různé přístupy. Jednak podíly počtu měření pod a nadmezí vlastně limitu dobrého stavu. Ty se liší podle různé typy řek, ale koncentrace jsou rozděleny na 5 kategorií, pak já vám tam ukážu, a zároveň průměrné koncentrace. Takže nejdřív vlastně jsme ta data rozdělili podle sezóny, kdy vlastně pro BSK to máme v léto a zima, půl a půl roku jsme to rozdělili zjednodušeně. Pro dusičnany jsme tam dali zatím prosinec a březen a ostatní měsíce. A vlastně ty hodnoty se zpracovávají tím postupem nejdřív pro každý rok a pak pro každé tříletí, protože tam máme 3 tříletí. A tady už můžete vidět třeba výsledek pro BSK, tohle to je v profilu Děčín na Labi. Takhle vypadají vlastně koncentrace za těch
18 let, takže vidíte, že to různě kolísá, že je hrozně těžké jenom z tady tohohle toho něco určit, co se tam děje. My jsme ty koncentrace rozdělili do těch 5 kategorií, kdy pro nás nejdůležitější jsou koncentrace bezpečně pod limitem, což je do 90% limitu dobrého stavu, a potom ty další. A tady můžete vidět třeba potom, jak vypadá v zimě ty koncentrace v těch kategoriích a v létě. Obecně platí, že v podstatě se to liší výrazně. Tady jsou potom průměry zase rozdělené na tu zimu a léto, a tady už jsou jenom ty nevyhovující koncentrace, respektive skoro nevyhovující a nevyhovující, to je ta oranžová a červená, a pak už je to na ta tříletí. Já jsem, dalo mi dost práce, ale našla jsem vlastně profil právě tenhle ten Děčín, kde dochází k významnému poklesu koncentrací. Jinak to bohužel úplně neplatí. Ale aby bylo aspoň něco pozitivního tady v tomhleto. Takže tady vidíte, že jak v zimě, tak v létě dochází k poklesu. A v podstatě v létě dokonce ten pokles je v těch průměrných koncentrací o něco vyšší. Tady tohleto jsou potom ještě ty průměry v zimě a v létě. Vždycky je tam i ten limit, to je ta oranžová čára, a i tady je vidět prostě, že dochází k poklesu a v létě významněji. Výsledek. Můžeme říct, že se liší se to v létě a v zimě, ale ten vývoj je zhruba shodný, jak průměry, tak počty hodnot vlastně nad limitem se po těch 3 letech zlepšují, aspoň pro tenhle ten profil. V létě je ale to zlepšování výraznější. Při porovnání jednotlivých roků je ale zřejmé mírné zhoršení v těch posledních letech 2017-18, proto je strašně důležité vidět, co se dělo potom, jestli tohle bylo jenom nějaký výkyv, anebo jestli ten horší trend se projevuje dál, ale tam zatím ta data nemáme. Tady je něco podobného pro dusičnany, já už to proběhnu velmi rychle. Tady třeba už ten průběh není tak jednoduchý, protože vlastně ten počet hodnot, v zimě je to horší v zásadě, vstoupnul ty nevyhovující hodnoty v druhém tříletí, ale ve třetím zase kleslo. Obdobně to vypadalo vlastně v těch průměrech, takže tam ten výsledek není tak jednoznačný. A já už teď jenom hodně rychle vezmu pesticidy, tam jenom 1 až 2 měření za rok, a vůbec celý postup hodnocení výrazně jiný, protože v podstatě u povrchových vod máme většinou jeden profil pro každý vodní útvar. A v podzemních vodách to jsou poměrně velké útvary dost často, takže tam můžeme mít klidně 30 objektů, které to měří, a tudíž se musí ty výsledky nějakým způsobem agregovat. No a pro ty pesticidy, kterých se vlastně tam měří, to dělá ČHM hodně, my jich hodnotíme asi 50, nicméně měří se jich mnohem víc, tím už tak trošku odpovídám na tu otázku, kterou jsem tam zahlédla. Tak my hodnotíme pouze ty pesticidy, které při hodnocení stavu za poslední 6 let vycházely jako nevyhovující. Data podmezí stanovitelnosti se nahrazují poloviční hodnotou a musí to být 1 poloviční hodnota pro celé období, i když se třeba ty meze stanovitelnosti lišily. A děláme tam roční a 3 průměry. A v podstatě, tam vidím, že to mám 2x, se omlouvám, a porovnávají se pouze objekty, které měly průměry nad limitem dobrého stavu. A pokrok se zjišťuje jak pro jednotlivé pesticidy, tak pro sumu pesticidů. To je důležité, protože ta suma pesticidů nám říká vlastně, i kdyby
teoreticky všechny ty jednotlivé pesticidy vyhovovaly a suma pesticidů, která je vlastně daná i pro pitnou vodu a je důležitá i pro biologická společenství potom, byla nad, tak to není dobře, protože je tam problém kumulativních účinků vlastně toho koktejlu těch různých znečišťujících látek. Samozřejmě je to hůře vlastně prozkoumané. No a tady už je třeba výsledek pro jeden ten pesticid, respektive pro jeho metabolit, to je alachlor ESA. Všechny ty jednotlivé pesticidy mají limit 0,1 mikrogramů. A v podstatě tady vidíte, že je tam 2, 4, 6, 8, 10, asi 12 různých objektů. Z toho 3 objekty měly data vlastně nad tím limitem a taky většinou na mezích stanovitelnosti. To jsou ty vlastně vybarvené, když je to růžové, tak to znamená, že je to průměr nad limitem a pak máme i vlastně to porovnání těch 2-3 let. U šedivého znamená, že prostě to stagnuje. V oranžová to je, že vlastně koncentrace stoupají a tady v tomto případě koncentrace klesají. Tímhle způsobem jsme pro tento útvar, křídový útvar, vyhodnotili asi 10 pesticidů a tu sumu. A oni všechny byly, že nevycházely, protože pro hodnocení stavu používáme maximální hodnotu. Tady proto se používaly průměry, proto to s tím nesedí. Nicméně, když se tady podíváte, tak vlastně u těch jednotlivých, tohle byl ten alachlor, který jsem vám ukazovala, ten byl zrovna nejhorší. U všech ostatních, kde to je, tak to bylo zelené. A co je důležité, je to zelené i vlastně v té sumě pesticidů. Takže to je vlastně taky takový ten pozitivnější příklad. Ne, že by to bylo úplně všechno v pořádku, ale je to na dobré cestě. Tady je v podstatě shrnutí toho, jak to vyšlo. Já už to přeskočím, protože už nás tlačí čas. Takže už jenom děkuji za pozornost a podívám se ještě na ten dotaz. Já vám ho ráda přečtu. Ten dotaz zní, jaké projekty či zásahy by z vašeho pohledu měly být více podporovány pro co nejefektivnější zlepšení stavu podzemních vod, jak z hlediska objemu, tak i obsahu? Takže pro zlepšení stavu obecně. Chápu to tak. Vzhledem k tomu, že v podzemních vodách vlastně nejhůř a nejčastěji vlastně to nevychází ten dobrý stav z hlediska jakosti, tedy teď o tom mluvím, kvůli dusičnanům a kvůli pesticidům, tak v podstatě musím říct, že obecně se to týká způsobu zemědělského hospodaření. Prostě pokud možno najít takový způsob zemědělského hospodaření, který by neomezil zemědělce příliš a zároveň by byl dostatečně šetrný vlastně k těm podzemním vodám, protože třeba u těch dusičnanů platí, že ten dusík, co se vyplaví, ten museli většinou farmáři zaplatit ve formě průmyslových hnojiv a když prostě se dostane do té vody, tak je to vlastně nehospodárné využívání toho dusíku. U pesticidů je situace složitější, ale díky vlastně nové direktivě, která se má zabývat v Evropě právě pesticidy, tak tam zřejmě budou navrženy také nějaké postupy, tak snad uvidíme.